Vítám vás u 14. závodu této sezóny, tentokrát ve španělském Aragonu, kde nás už za malou chvíli čeká další závod kategorie MotoGP. Tam jsme mohli vidět 23-letého španělského závodníka na motocyklu Suzuki. Joan Mir v kvalifikaci obsadil druhé místo. Tady jsme měli možnost vidět rodáka z Turína, Francesca Bagnaiu. Tento Ital obsadil v kvalifikaci třetí místo. Tady je Pol Espargaro s číslem 44. Na motocyklu Honda. Tento španělský závodník obsadil v kvalifikaci 12. pozici. No a tady už jsem já, kvalifikace se mi opět povedla skvělým způsobem. Dokázal jsem získat pole position, no a mám tak velice nadějnou pozici do závodu, který bude za malou chvíli odstartován. Červená světla se zasínají a závod ve španělském Aragonu je právě zahájen. No tak start se povedl vynikajícím způsobem Joanu Mirovi. Podívejme se, jak tento Španěl dokázal odstartovat, ale tady byl kontakt mezi mnou a Bagnaiou. No tak tady to bylo velice těsné mezi mnou a 24-letým Italem. No tak to bylo velice složité, ale pozor teďka na zatáčku číslo 3, která nese název legendárního španělského závodníka Carlose Checi. Nyní jsme v zatáčce číslo 5, no a na pozici třetí je Fabio Quartararo na továrním motocyklu Yamaha. Takže 22-letý rodák z francouzské Nice je nyní na pozici třetí, na čtvrtém místě je Bagnaia. No ale podívejme se na ty úvodní okamžiky, ve kterých se velice dobře orientuje Joan Mir, který si okamžitě vytvořil nepatrný náskok. V této překlapávačce mi to příliš nevyšlo a dokázali toho využít jak Fabio Quartararo, tak i Francesco Bagnaia. Nyní ovšem tady svádím velice tvrdý souboj opět s Bagnaiou. Pozor teďka tady na tu zatáčku, která je velice nepříjemná, možná nejtěžší na celém tomto okruhu. Ovšem povedla se projet každému závodníkovi nejspíše bez problému, jak se to zatím může zdát. Pozor teďka na tuto zatáčku, tady to také bylo velice natěsno mezi mnou a Fabiem Quartararem. Nyní jsem tady byl nepatrně delší a ten výjezd nebudu mít úplně ideální. Bagnaia už se tady přede mě dokázal dostat, ovšem na té rovince jsem Bagnaiovi opět poodjel. Pozor teďka na poslední zatáčku číslo 16, která je táhla na levou ruku, to je velice pěkná zatáčka. No a nyní už jedeme do prostoru startu a cíle a prvním kolem projede na první pozici Joan Mir. Na druhém místě je Quartararo, všem pozor, tady se mi to zvedlo velice nepříjemně na přední kolo, no a moc nechybělo a mohl jsem jít k zemi. Naštěstí jsem tuto velice složitou situaci dokázal ustát. Ovšem Quartararo se opět dostal na pozici druhou a přitáhl se na Joana Mira. Takže Joan Mir už má menší společnost a nejede si tak osamocen jako v tom prvním kole. Pozor, teďka Quartararo se opět vrací na pozici druhou a uvidíme, zda Fabio dokáže vyzkoušet útok na Joana Mira. Zatím to vypadá, že Quartararo má rychlost docela dobrou a mohl by si Španěla na motocyklu Suzuki chystat. Ovšem Mir je na brzdách velice silný a pozor teďka na toto esíčko a tam jsem se hodně dokázal přiblížit na Quartarara s Mirem. Ovšem Quartararo tam volil tu defenzivní stopu a dokázal druhou pozici přede mnou udržet. Tady byl zase menší ťukanec mezi mnou a Francouzem. No a Bagnaia to celé všechno sleduje z pozice čtvrté, ztrácí na mě nějaké dvě desetiny, takže tam je stále v blízkém kontaktu. Tady jsem byl nepatrně delší, vyjel jsem tam až na tu zelenou část, takže jsem zase něco málo ztratil. Pozor teďka na zatáčku číslo 14. No a Johan Zarco se nyní dostává na pozici čtvrtou, no a tady jsem měl velikánské problémy. Tam jsem byl hodně dlouhý a podívejme se, jaká smečka hladových vlčáků se přede mě dokázala dostat. Jorge Martin, Aleix Espargaro i Jack Miller s Johanem Zarcem a Francescem Bagnaiou. Ovšem v zatáčce číslo 16 se vracím opět na pozici třetí. Nyní to je souboj s Johanem Zarcem o pozici právě třetí, ale nakonec to Zarco dokázal udržet. Nejrychlejší kolo
tohoto závodu si připsal Aleš Espargaro na Aprilii 1:49.794 činí čas Aleše Espargara. No a máme změnu na čele. Fabio Quartararo se dokázal prosmíknout kolem Jovana Mira, takže francouzský závodník na tovární Yamaze vede tento závod. No a vypadá to, že tempo má opravdu o něco málo rychlejší než Jovan Mir a hnedka si Quartararo vybudoval menší náskok před tímto Španělem. Pozor teďka na zatáčku číslo 7, ovšem také se povedla projet velice dobře, no ale Zarco je také na mě stále docela blízko nalepen, jsou tam mezi mnou a právě francouzským závodníkem s číslem 5 nějaké 0,2, takže Zarco opravdu ve velice těsné blízkosti za mým zadním kolem. Pozor teďka na tuto velice dlouhou levotočivou zatáčku, ale také se povedla projet bez problémů a nyní jsem se dokonce dokázal i trošku přiblížit na záda Jovana Mira. Pozor, teďka tady byl kontakt s tímto Španělem, no a bylo to opět zase velice těsné, ale Mir dokázal celou situaci udržet a drží druhou pozici, ovšem už tomu tak není. Nyní jsem se před Mira dokázal dostat a dostávám se tedy na pozici druhou. Quartararo si mezi tím vybudoval poměrně slušný náskok. To byly právě ty souboje mezi mnou a Jovanem Mirem, které Quartararovi nahrály, aby si vytvořil takovýto náskok, který činí momentálně 0,9. Ovšem tady jsem na brzdy poměrně silný a dokázal jsem se na Fabia Quartarara nepatrně přicuknout. V tomto kole se mi povede zajet velice dobrý čas. Ano, je tomu tak, 1:48.474, takže kolo velice slušné, ovšem tady jsem to hodně pokazil. Tady budu hodně dlouhý, no a Fabio Quartararo se opět vrací na pozici první, tak tady jsem udělal opravdu velkou chybu a Quartararo bez jakýchkoliv problémů bere zpátky první pozici. Jovan Mir už se propadl až za záda Johana Zarca, takže Francouzi jsou nyní na prvním a třetím místě, takže to by bylo pro Francouze opravdu velice dobré. Fabio Quartararo první, Zarco třetí. Ovšem samozřejmě budu chtít se ještě na Quartarara přilepit a zkusit mu tu první pozici sebrat, i když teďka to příliš nevypadá. Quartararo si v tomto kole vybudoval díky té mé chybě na začátku tohoto kola v první zatáčce docela solidní náskok, který momentálně činí vteřinu a 0,1, takže Fabio se nyní hodně vzdálil, ale uvidíme. Ještě zbývají dvě kola do konce tohoto závodu, takže ještě není nic rozdáno. No a Miller je na pozici čtvrté, takže Jovan Mir opravdu, jak se tak zdá, začíná nepatrně odpadat. Z prvního místa už je nejspíše až na pozici páté, takže to určitě Jovan Mir nečekal, že půjde takto dolů. No ale je tomu tak, pojďme se podívat, jak to vypadá za mými zády. Je tam docela slušná mezera, vteřina a 0,4 rozestupu mezi mnou a Johanem Zarcem. No ale pozor teďka na zatáčku číslo 16, nebo lépe řečeno na brzdy do této zatáčky, kde se opět dostávám před Fabia Quartarara, ovšem Francouz drží vnitřek a vypadá to, že projede startovním prostorem na pozici první, ale nakonec tomu možná ani tak nebylo, dokázal jsem Quartarara překonat. Pozor teďka na zatáčku číslo 1, ta už se mi povedla projet o dost lépe než v tom kole minulém. Ovšem Quartararo je za mnou stále poměrně těsně nalepen, jsou tam nějaké 0,4 nebo 0,3 rozdílu mezi mnou a francouzským závodníkem, no ale pozor, svítí nám žlutá vlajka, takže byl v tomto kole nějaký pád, těžko říci, kdo to mohl zahodit, ale jak můžeme vidět dole v mapce na levo, tak těch závodníků v tom karambolu bylo více, takže to se dozvíme, až bude konec závodu, kdo tam v tom byl namočen. Ovšem pojďme se věnovat tomuto kolu, kde jsem nepatrně dokázal Fabiovi poodjet. Je to 0,6 rozdílu mezi mnou a Quartararem. Nyní už to zase kleslo na 0,4, takže stále není nic hotovo a Fabio je docela blízko, takže není ještě potřeba dělat nějaké ukvapené závěry. Ovšem nepatrný rozestup už tam je. Pozor teďka na tuto zatáčku, která se mi ovšem povedla projet velice dobře a nezaváhal jsem v ní. Toto kolo mám opět rozjeté na nejrychlejší čas celého závodu. Jedu dokonce o 0,7 rychleji než v tom kole, které mám zatím nejrychlejší, což je i
to nejrychlejší kolo celého závodu, 1.48.474, teďka mi tyto zatáčky příliš nevyšly, takže jedu zatím rychleji o 5 desetin, už to bylo i o 7. No a pojďme do této poslední táhle levotočivé zatáčky číslo 16, no a pojedeme do prostoru startu a cíle a opravdu to bude zlepšení a je to dokonce 1.48.74, takže o rovné 4 desetiny jsem dokázal ten můj čas z toho předchozího kola poslat dolů, což je samozřejmě dobré, no a můžeme vidět, že můj náskok na Quartarara činí vteřinu a jednu desetinu, ovšem pozor, tady jsem byl teďka v zatáčce Carlose Čeky delší, než by bylo zdrávo a určitě jsem něco ztratil, hnedka Quartararo dokázal umazat 3 desetiny, tady jsem také neprojel příliš dobře touto zatáčkou, také jsem tam byl delší, no a z vteřiny už je rázem zase jenom 5 desetin, takže toto kolo mi příliš nevychází a Quartararo se zase začíná přitahovat, no tak ještě není nic hotovo. Pozor teďka tady na ty esíčka, ty jsou také velice nepříjemné, hlavně tato zatáčka, ovšem také jsem jí zvládl docela dobře, no ale Quartararo už je za mnou o 2 desetiny, no tak to se na to podívejme. Quartararo chytil ke konci závodu druhý dech a vypadá to, že mě ještě dokáže pořádně prohnat do těch posledních zatáček, co teďka zatáčka číslo 12, pojedla se mi nakonec projet dobře, i když vypadalo to, že budu delší, ale nakonec jsem to s velkými problémy ubrzdil. Nyní zatáčka číslo 14, zase takové menší esíčko, no a nyní už jedeme dolů po té dlouhé rovince, tady jsem byl nepatrně delší, ale to by snad nemělo vadit, ale Quartararo je hodně blízko. Quartararo je docela blízko, všem na té rovince jsem si dokázal Fabia pohlídat a zase jsem mu o něco málo ucukl. Pozor teďka na zatáčku číslo 16 a když jí zvládnu projet, tak se stanu vítězem ve španělském Aragonu. Je tomu tak, vyhrávám tento 14. závod na druhé pozici je Quartararo a třetí končí další Francouz Johan Zarco. Na čtvrté pozici Jack Miller, pátý Joan Mir, šestý Jorge Martin, sedmý Francesco Bagnaia, osmý Aleix Espargaro, devátý Miguel Oliveira. 10. Mark Marquez, 11. Franco Morbidelli, 12. Paul Espargaro, 13. Enea Bastianini, 14. Danilo Petrucci, 15. Maverick Vinales, 16. Brad Binder, 17. Takaki Nakagami, 18. Alex Marquez, 19. Alex Rins, 20. Lorenzo Savadori, 21. Iker Lecuona, 22. Valentino Rossi, no a to se na to podívejme. Tento legendární Ital Valentino Rossi, který po této sezóně ukončí svoji velice dlouholetou a úspěšnou kariéru. Valentino získal dohromady 9 titulů a opravdu mnoho pódií, tuším dohromady se všemi kategoriemi 235 pódií, takže opravdu obdivuhodné číslo. No a Valentino si v tomto závodě zapsal nejrychlejší kolo nakonec. Toto kolo činí minutu 48 vteřin a 32 tisícin, no tak to je velice zajímavé, že Valentino, který byl mimochodem nejspíše zapojen do toho pádu, který se stal pár kol před cílem, zajel nejrychlejší kolo závodu. No tak to je opravdu dost zajímavá informace. No a v tom pádu byl nejspíše také i Luca Marini, který ztratil na vítěze, což jsem já, 17 vteřin. No takže to je další zajímavost. Možná v tom pádu byli oba dva bratři, tedy Valentino Rossi a Luca Marini. Pojďme se podívat, jak to vypadá v celkovém hodnocení šampionátu. Tam stále vede Joan Mir, který má 213 bodů, ale nutno podotknout, že jeho náskok se po tomto závodě výrazně stenčil. Díky této výhře, kterou jsem si dneska dokázal připsat, jsem stáhnul Joana Mira na pouhých 8 bodů, no a šampionát začíná být opět otevřený. Na třetí pozici je pak Francesco Bagnaia, který má 182 bodů a na Joana Mira ztrácí bodů 1,30. Pojďme si říct, jak to vypadá v hodnocení konstruktérů, tam stále vedou
jezdci týmu Suzuki, kteří jim dohromady pozbírali 316 bodů. Na druhé pozici je tým tovární Ducati s Jackem Millerem a Franceskem Bagnaiou, kteří mají 308 bodů. A na třetím místě je tým tovární Yamahy Fabia Quartarara a Maverika Vinalese, kteří dohromady nazbírali 234 bodů. Takže tohle je z dnešního závodu všechno. Pokud se vám video líbilo, tak mě můžete podpořit lajkem, popřípadě odběrem. No a u dalšího závodu, který se pojede v sanmarinském Misánu. Čau!